Čauky mňouky na zdar lidi, vítám vás opět u 25. výročí na hru Resident Evil a dnesko to tady konečně máme. Pokud jste minule postupovali podle mýho návodu a taky jste se to pokoušeli stáhnout a nainstalovat, takže pokud jste měli Isomotor a WinRAR, tak by tím pádem jste to měli někde tady přesně mít, nebo kam jste si to zkrátka dali. Ne, to si nevšímejte, uděláme tady malý novoruční úklid, vyhodíme to někam do prčic. A říkám, a teď schválně říkám, mrkejte na drát, čekujte, mrkejte na drát, nebo zkrátka to je jedno, ježišmarja. A teď už tady pojďte, můžete spustit Resident Evil X. Tyjo, teď by mě fakt dostal, kdyby to zrovna teď nefungovalo. Jo, tyjo, člověk to tady má, hraje to celou dobu, to funguje. A zrovna teď, když jde bokejhák, teda když o něco jde, no bokejhák samozřejmě nejde, ale když o něco jde, tak to snad musí fungovat. Tak jo, držte mi palce a vy, co jste to taky instalovali, si sobě držte palce, jestli to fakticky funguje. Ježišmarja, bez zvuku, no to by byl zážitek nulovej, no fakticky nulovej, když je to na nule. Taková pajcka by mohla stačit. Snad to zase moc nervé. Tak. Jo, a teďko chvíle napětí, ještě to budu napínat, vy zatím na nic neklikejte, kliknete, až budu klikat, já vím, že už jste se nedočkali, jestli to funguje nebo ne, ale ještě chvíli posečkejte, chvíle strpení, musíme to napínat, to vždycky, když se vyhlašuje nějaký vítěz něco čeho, tak se to taky krapet napíná, jo, do 2 minut to budu prostě napínat, a jakmile tam skočí 2. minuta, tak odpočet slavnej a jde se na to. Já už to nevydržím, halo, halo. Tak jo, 2. minuta byla, takže 3, 2, 1, teď. Ano, ten za tabulka tam samozřejmě vyskočí, takže ano a jedem. No. Vidíte? Fachá to! Po tolika letech na novém počítači, fachá to jako nový! No jako nový zase ne, říkám, nemůžeme od toho nic čekat, textury budou samozřejmě horší, než byly původně na začátku, na PlayStationu v roce 1996, co je jakože to prostě let, tak se to prostě kolikrát i zhoršilo. Jenom krapíte to... No to si myslím, že bude úplně... Ale úplně ideální. Tak jdeme na to. Děj, ten už jasně víme. Vy, co jste ho nestihli, tak se klidně podívejte na to video Resident Evil Konspirace Umbrella, tam mluvím o tom, o co jde. A teďko už se na to můžeme hezky vrhnout a říkám, teďko uvidíte něco úžasného, co mi fakticky přijde. Na tom prvním dílu úplně super, to je prostě jako film. Sádkový grafice asi těžko jako film. Přes jsou to praví herci, říkám to takhle. Říkám, škoda, že to takhle nebylo do 3. dílu až. No, teď se mi tady spustilo demo, takhle no. Já vím, už to tady mám něco rozehraný, načtený, ale samozřejmě od začátku. Tak jo, vrátíme se zpátky časem. O takových skoro 25 let zpátky. Na to, jak to tenkrát vypadalo. Nebudu si to nějak stěžovat, budu hrát za Jill jako vždycky, hrál jsem to vždycky za Jill, mám to natrénovaný za Jill, tak si to nebudu nějak stěžovat a hrát za Chrise. Kdo ví, možná by to bylo úplně stejný, chodili bychom stejně, ale akorát bychom hráli za Chrise, v tom by to bylo jiný. Ale kdo ví, nebudu pokoušet štěstí a zbytečně si to stěžovat, možná to může být taky zároveň úplně jiný. A teď fakticky nebudu vůbec říkat, vykonám si to jak kino. Alpha team is flying around the forest zone, situated in Northwest Raccoon City, where we're searching for the helicopter of our compatriots, Bravo team.
who disappeared during the middle Chris, of our mission. You haven't found it? No, I haven't found it yet. Bizarre murder cases have recently occurred in Raccoon City. There are outlandish reports of families being attacked by a group of about 10 people. Victims were apparently eaten. Bravo Team went to the hideout of the group and disappeared. It was Bravo Team's helicopter. Nobody was in it. But strangely, most of the equipment was still there. However, we soon discovered why. Jakoby já, prostě zkrátka. Co dodat? To už jsem se řekla, že mi teďko přišla nějaká důležitá zpráva někam, ale pak jsem zjistila, že jako Line se kraje, jak se to určitě? Line, do krdele! Prostě ty, Line Arnrovnice, že to mám v sejku. Sakra pancí. No jasně, my moc dobře víme, kde je Chris. To my už víme. No, výstřel, jasně, co asi. Maybe it's Chris. Now, Jill, can you go? Jo, ty je pošleš tamhle někam do prči z Žánové skry a sám si tady budeš promýšlet pláneček, jak se dostat do podzemí a nejenom tady prostě. To už víme, to už moc dobře víme. O co to je? Ale jak běhají jak kozy, nebo jak to popsat prostě. No jídelna. Asi jsem slepá nebo blbá, že mi musí říkat, že je to jídelna. What? What is this? What is it? No co by to bylo? Asi krev, ne? Jill, see if you can find any other clues. Jo, máme se podívat, jestli máme najít nějaký ty stopy, nebudu to překládat doslova, prostě takhle stroze, jednoduše. A teď uvidíte takovou tu klasiku. Vždycky používaný záběr, když jde o evoluci Resident Evil. Tak vždycky to tam prostě vždycky je. No jo, tebe známe ze znělky už.
To je zase blbý koza, protože kolikrát prostě se v těch tlačítkách moc netento, nebo ne. Já teď koušu a říkám, jak jsem tam bloudila. Barry? Já nevěděla furt, kde co je. Já měla vlézt na nějaký balkon, otevřela jsem nějaký dveře a tam ten balkon vůbec nebyl a říkám si, tyjo, kudy se tam jde. Pak jsem tam teda nějak zájemným způsobem vlezla. Ono je to prostě blížte, protože člověk prostě musí nějak zmapovat a vědět, kde co je. Maybe by this creature. Anyway, let's report this to Wesker. Jo, vy to chcete říct Weskerovi, jenže Wesker nikde. Podle vás teda. Já vím zase opět víc, než víte vy. Jako vždycky ne. To je taková ta bazáda. Wesker, no a jim, jestli sakra. Help me look for him, Jill. And don't leave this hall for the time. Jo, teďko bude říkat něco s tím šperhákem, no přesně, šperhákem. No jasně, teď mám prostě prohledat halu. Ježišmarja. Říkám pohyb, textury, všechno na prdlačku. Ale říkám, já právě v tom vidím tu dokonalost toho, jak je to nedokonalý. Já jako ku podivu někdy dávám větším přednost starým hrám než těm novým. Protože tam, jak je to už jenom moc dokonalý, tak v tom není právě už ta krása. Takový ten 90-kový pocit, že jsme bůh kdy, bůh ví kde. A v tuté době se člověk docela pomyslně rád vrací do nějaký doby. Nic, no prkínka. Jo, co to celý sakra, to něco má znamenat? Beats me too. Now it's Wesker's time to disappear. I don't know what's going on. Prejte zmizel Wesker, nevím, co si to děje, ale to takhle úplně nějak divně jinak. Teď je Wesker včas, aby zmizel. Co? Okay, I'll try the door on the opposite side. This mansion is gigantic. We could get into trouble if we get lost. We should start from the first floor, okay? Jasně, začneme prvním patrem. Here's a lockpick. It might be handy if you, the master of unlocking, take it with you. Cože, bude se ti hodit jako mistr odemykání, vezmi si ho s sebou, to je nějaký divně. Ale já to nepřekládám tak, jak to je, a abych to řekla nějak česky. Ono to je fakticky takhle, že to ani jinak trože nejde, protože je to prostě blbej dialog. Který teda mi v tom remakeu dost chybí, takže jsem se právě rozhodla, žádný remake, klasika hezky. Klasika je klasika, to už ten remake pak kolikrát není ono. Mně tam právě chybí ta 90-ková grafika. No jak chci v remakeu udělat 90-kovou grafiku, asi nijak. No. A vzhledem tomu, že jsme v době, kdy jste ještě ve hrách neměli checkpointy, takže si je člověk musí udělat sám. A tady to platí hlavně tak, že člověk prostě si to bude ukládat pomocí těch ingoustů, co jsme právě sebrali. A na těch strojích. Já to vždycky po každé části uložím, vylezu do té hlavní haly, takže budeme vždycky začínat v hlavní hale. Pokud to teda půjde, dokud teda ovšem nenarazíme na nějaký jiný stroj. A člověk taky musí dát bacha, co si bere, aby tam měl prostě v tom inventáři jenom to nejdůležitější. Fakt jsem se jednou dostala do takové situace, kdy jsem měla totálně přeplněný inventář a já už fakt nevěděla, kam to jakože mám dát. Já vím, že jsou na YouTube takový machírci, který to svedou dávat prostě nožem ty zombíky, ale já prostě ne. Já ho zkusím přeběhnout. No sakra! To je teď ve mně zamrazilo z toho zvuku normál. No hezky. Teď mám život na prdlačku. Radši si to použiju. Kdo ví, stejně za chvíli budeme střílet psy. Ještě kontrolka, jestli vím, jo, enterem pálím, xkem si to vytasím, tak super. A teď opatrně, půjdeme pomaloučku, žán, běhán, po chodbách. Tady jsme ve škole, ne?
On to sice ne, ale tady se to běhání tak někdy vyplácí. Ty, já pálím blbě. Ježíšku, ježíšku. No tak ty pse blbej. Okamžitě mi běhni do rány. No hezky, to jsem si tady vyplejtovala náboje, mám jich jenom 7. Ale zdraví, žádný škody neutrpělo, to je jako celkem zázrak. A to je zajímavé, já se tý hudby vždycky leknu, mě teďko zase zamrazilo. A to jsem to čekala. Jasně, první díl byl dokonalý mix, myslím, že jsem měl skvělá grafika a dokonalá atmosféra, prostě tak byla ta hudna. Ty doufám, že mě za tu větu, která byla skoro úplně okopírovaná z Ripley, doufám, že si tam nenapíšu nějaký autorský práva, jenom za nějakou podělanou větu. Je, opatrně, další čoko. Jo, tak takhle vypadají ty čokové. Zkuste si to představit jako v reálu a odebrat tu grafiku 90. Tak já jdu fakt jak připokaděná. A dobrý, teď to půjde. Teď je v lepším úhlu. Dobrý. No, celkem to ušlo. Je, tím, já jsem koza. Já jsem tam zapomněla za tou jídelnou ty náboje. Teď mi to právě došlo, že jich mám nějak málo, než bych jich vlastně měla mít. Já jsem to zapomněla. Mě to nevadí, co se snadno vrátíme. Já říkám, jestli to dohraju, to si fakt budu moc pogratulovat. Cože? Když jsem přece říká, že to dohraju, že se nemusíte bát a najednou se bojím, jestli to vůbec dohraju. No teda ne, že bych se bála, že to nedohraju. Já se spíš bojím, že dojdu prostě... No nějaký situace. Což bych se ani nedivila. Že prostě budu fakt jako chcípat. A tady to není tak snadný jako v dnešní době. Že máte checkpoint předtím, než začnete bojovat, cítnete, jak jste tam hned. Jenomže tady máte někde to. Tak, jak pak se ten poručík jmenoval? No Kenny, tak jsem to ještě trefila, no bravo! Ano, ten je s tím bravo. My jako Jill Valentine jsme z týmu Alpha, tak už teďko víme snad to je kdo. Jasně, ty jsi to jenom stínem, blablabla. No, a tady je ten krám, jasně, že se ptáte, máme jenom 3 náboje, tak přece proč bychom to nevzali. A další, no, hezky, pojď, no, takhle se mi to líbí. No, to zatím nechám bejt. Zatím nějakou dobu nebudu potřebovat střílet, tak to nechám bejt. Jo, chtěl jsem to dořinct. Jenomže pak jsme se dostali k Kennethovi a nějak jsem u toho odvedla řeč a už jsem se lekla, že jsem na to málem zapomněl. Tak dobrý, nezapomněl. Tady totiž, když s někým bojujete, tak vy si to předtím musíte uložit na tom psacím stroji. A než tam dojdete, zase zpátky, tak to je taky nějaká doba, takže vy musíte prostě uložit, dojít tam, pak teda chcípnete nejspíš. A pak si to teda zrovna znova načníst. Jenomže vy nejste na tom místě, kde s tím bojíte, vy jste na tom místě, kde jste si to ukládali, takže tam musíte několikrát znova dojít. Počkat, já teďko... Tady musí být ty náboje ještě jedny. Takže zvláštím, že tam není nic vidět. No jasně, 45 nabů, to už je jako hodně dobrý. Tak si snad budu moc šetřit, když nevím. Je, kytí, ježišmarja, to bude ty kusy z květináče. Ježišmarja. Já to nikdy nějak neviděl, ale jestli si člověk něco pamatuje, tak kytí prostě. Já jsem ani netušila, že to ze mě vypadne. No, vidíte, jak jsou textury prosté, no, tady celý úplně na prdlačku. Ale říkám, to je ta dokonalost, ty nedokonalosti pro mě. Já vím, říká se, že v jednoduchosti je krása. Já říkám, že v nedokonalosti je krása. Dokonalost, nedokonalosti je ta dokonalost. No, ne každý to musí takhle nutně vidět. Někdo spíš by radši chtěl všechno dokonalý, textury, světlo, ten pohyb, motion capture, facial animation, to by nejspíš všichni chtěli, ale to můžete chtít dneska.
Dneska je to taký standard. A tenkrát nebyl, a tenkrát to bylo super takhle pro ně. Pro mě je to taky takhle super. Já mám někdy takový retro choutky. Já jsem si prostě tak nedávno dala pozadí se někdo z 90. Ale on to pak krapet máklo. Dokud se člověk nepodělal do pravého dolního rohu, když se se děje, bodáky, zamčeno, panika, co teď? Tykrát se mi tady chcípnem. A jde pá, to jsem si v první chvíli taky myslela. A přijde na zachrání bere a všechno bude v cajku. No to se právě začne od té chvíle chovat divně, protože mezi tím, než vůbec jsem došel, tak mluvil s Veskrem a ten mu řekl, že to Ambra chce jeho rodinu unést a tím právě ho dostal Veskr na svoji stranu a to už víme, jak to celý bylo. A pak jsem si takhle řekla, ale proč jsem tam lezal, když jsem měla přece shotgun, ne? That was too close. No, to bylo těsně. You were almost a Jill sandwich. Ha, right. Barry, thanks for saving my life. Další dobrý dialog, že jste tebe byl mám sandwich. Didn't you say you're going back to the dining room? To se takhle říká? No, why asi jo, no. To je jako, když my říkáme, že je to bylo jednoduché jako hračka, tak oni říkají, že to bylo jako kousek koláče. Like a piece of cake. Chris, nebo nějak tak. Thank you, Barry. Yeah, yeah. To jo, jo. Prej díky, Miramon, jo, jo. No jo, tady něco nehraje. Začíná ti to Jill smrdět mě teda určitě. No. Si vezmu tu ten krém. Postřím těch pár zombíků. Zase, když to člověk čeká dopředu, tak už se může pěkně zařídit. Připravit si nějakou tu zbraň. A jede. Jinak je celkem pěkně v háji. Tak pojď, pojď. To je jako B. To mi něco připomíná, ale nevím, kde to bylo. No, pojď, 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 já počkám. Teďko já fakt mám v okno zase. Kde to bylo? B. To bylo v Simsek, nebo kde druhá je? No, nechali jste mi náboje. No jeden, to jste mi toho teda moc nenechali. To už radši udělám tohle. Combinate, 5 strada. Krásu, teď bych potřeboval krapet návod, protože já vím, že tady mám zmáčnou čulíky na těch obrazech. No tak, jak by to mělo být? No tak, zase, lekla jsem se. A to jsem to čekala, to jak je to možné, že jsem lekám zvuku. No říkala jsem to už několikrát, já se nelekám toho, co vidím, a toho, co slyším. Měli bychom začít narozeným dítětem. Takže, to máme tady. No, newborn, novorozeně, jasný. Protože jinak po nás, když to zmáčne ve špatným pořadí, tak po nás si v ráně půjdou, takže budeme muset rychle mazat. Takže buď to dáme na poprvé, nebo na podruhé, protože jinak jsme v háji a já budu muset tím pádem to celý tady ukončit. No, teď bychom měli to jakože takový batole, řekněme. No. Co je tady? Ne, to není ono. No. To je nějaký infarkt by to mělo být, já nevím. Jo, tohle, tohle. Ano. Teďko tady, jak jsme byli před chvílí. Teď by to měl být chlap ve středním věku, což je úplně vepředu. Já vím, ono to v té grafice vůbec není vidět, ale je to tam napsané. A já umím anglicky. Jo. Unaveného muže ve středním věku je to obraz. Jasně, mačkám. No. A teď ten dědek. A protože to má být ten Spencer, co postavil to sídlo. Tak. A pokud jsem mačkala správně, tak by se nám to tady mělo otevřít. Jo, ano, ano. No jasně. Prostě je to v obraz smrti, jakože nějak. A to přece následuje potom. Děláš si kozy, ono to bylo blbě!
Ježiš Maria, zpátky, zpátky. Ty už Jill si mrtvá si. Jak to? Co jsem udělal blbě? Já vím úplně, že jak by se právě svezla po těch dveři a pak fuj table. Co jsem udělal blbě? Já jsem jako celkem fajn, jako celkem mě zase tak extra neto. Tak. Postřed v ráně, to bylo v návodu taky chytře napsáno. A místo měsíční sonáta od Beethovena, tam bylo serenáda taky, tak je někdo zase chytrej. A já mám neštěstí po ruce mobil, a co je taky mobilu YouTube. A pak, no není. No není, když v nějakém šmejckém obyčejním, to samozřejmě ne, já doufám, že se mi tady něco nespustí, něco jiného, než chci, protože to by nebylo hezký. Jo, určitě autorský právo za jednu sekundu, no určitě. Počkat, co tam, co mám napsat? Resident Evil. Jo, 1996. Asi... přemýšlím. Asi picture puzzle bych řekl. No tak painting puzzle, dobře, tady to je. Přeříkám, já to tady stejně vždycky nějak skopu, protože jak ten infant člověka mate. Jo, jo, kdyby to bylo česky, to by bylo zase hned něco jinýho. No, takže novorozené, to jsem měla správně. Já říkám, že jsem tam pak nejspíš stejně nějak překopala. Tak jo, bráničky, jdeme zpátky, doufám, že už se v klidu. To bude nejspíš jedin, co stihnu, možná ani ne. Už je tady zase ta ženská, jestli to zvoláš po druhý, tak je po tobě. Co by řekly ty brány? Ano, ano, mačka, mačkám. Tak, se padal. A v tom návodu je to taky tak blbě napsané, že prostě... Kdyby to napsal anglicky, tak by to bylo lepší. On si asi myslí, že je teda česky nebo co. A... No, infant. To jsem taky předtím zmáčka dobře. To tu mě zajímalo, že jsem udělal chybu. Jestli je chyba ve hře. Jestli se to nějak před tento překopalo jaksi. Což byla nemělo, hrál jsem to celkem nedávno. Tak je to teda blbý. Proto by se stalo, víte co? Takhle rychle skončit. S tím 25. výročím, no to se mi teda fakt nechce. Já si když tak jakože počítám, že možná skončím dřív. Ale že o tolik dřív, takhle brzo. No to přece snad ne. No, tohle jsem taky zmáčkla. Jo, ježiš, už se na ten návod nemusím koukat, teď už mi to celý došlo, všem jsem udělal chybu, já zapomněla na tohle, co? Mladýho muže jsem zapomněla, už šla rovnou na toho padesátníka. No tak už jsme doma, už je všechno v pořádku, já jenom zapomněla na jeden obraz, teď už by to snad mělo jít v cajku. Pak dědek, smrtka a snad nebude nás čekat smrtka. Podobě vran. Ježišmarja, teď si ani nějak nejsem myslela, jestli jsem to fakticky zmáčkla. No co jiného, když člověk mačká pořád enter, tak zmáčkne yes. Tak, teď. Zase chvíle pravdy. Ano, ano. Prosím, prosím. No dobrý, už je tam ta sekvence, tak cajku. No, a to je tím pádem náš první, no, já budu říkat erb. Do toho zadního vchodu. A já říkám, nemyslíte si, že jenom otevřeme zadní vchod se čtyřma erbama a bude konec, co ne? A brány, máte smůlu. Pojď. Teď ještě zastřelíme psa, dáme tam erb a bude.
Jej! Počkat. Pejsku, ještě vydrž. Ježiš, zase nestřílej do prázdna. A já už mám času, takže nazdar.